My jsme si stanovili nějaké otázky v tom našem letáku nebo v tom programu, který jsme si naplánovali. Stávají se kvalitní potraviny luxusem? Tady paní Slimáková už, myslím, že zmínila trochu, se dotkla otázky toho, že lidé na jejich přednáškách nebo s kterými se baví o zdravých nebo biopotravinách nebo fair tradeu upozorňují na velmi vysokou cenu. A já bych se ráda zeptala na to, je hezké, že máme farmářské trhy, je hezké, že máme bioprodejny a různé fair tradeové. Ekumenická akademie Praha mimochodem jeden takový obchod provozuje a snažíme se tu cenovou politiku opravdu držet hodně nízko, na rozdíl od ziskových obchodníků s fair tradem. Nicméně stále mi připadá, že to zboží není dostupné všem. A stejně tak třeba i cenově farmářské trhy, některé v Praze nejsou cenově dostupné všem, aby jsme se nedostali do situace, kdy opravdu budeme mít dva druhy potravin, ty kvalitní pro zabezpečenější lidi, pro prakticky pro elity, a to ten zbytek pro nás, pro všechny, co začínáme mít hlouběji do kapsy. Jak byste na to obě reagovali? Tak jestli, já mám tu zkušenost, že ty základní potraviny v okamžiku, kdy si člověk zorganizuje vlastně ten systém, aby dokázal nakupovat čím příměji od toho chovatele, pěstitele, výrobce daného, nebo si vyráběl větší množství sám a nakupoval základní potraviny, takže není dražší, než běžně lidé vlastně jako nakupují. Když se podívám do těch košíků, co lidé za polotovary nakupují, a když si uvědomíte, že lidé běžně kupují fazole v plechovce a nevím co, to bych nikdy nekoupila, to už jsou jako roky, kdy jsem nekoupila něco v plechovce, protože v luštění si dokáže přece uvařit a mnohonásobně levněji. Takže je to o systému, je to něco nového. Lidé, kteří běžně dneska v běžném systému rychle vaří, nepřemýšlí, kupují polotovary, tak jim může přijít jako dražší tento náš systém, nebo složitější spíš. Ale běžně se mi stává, i jsem napsala o tomto téma právě na svůj blog aktuálně nějaký článek, a někteří lidé tam toto vyčítali a moc se mi líbilo, že další čtenáři to opravovali a říkali, ne, my jsme si to taky mysleli, my jsme začali zdravěji, my jsme to začali dělat a není to vůbec pravda, není to dražší, nemusí to být dražší. Takže takhle z mé strany. Jo, já bych řekla, že co mě se týče, já pořád stále řeším spíš, co jíst, než jaké to jíst, tedy pro skupinu, kterou my zabezpečujeme. A v podstatě my distribuujeme ročně asi 250 tun potravin, takže tolik se nezamýšlíme na tom, jak jsou složené. Teď tady dobře nedávno proběhla tiskem diskuze, kdy bylo do Čech přivezeno hovězí maso s příměsí koňského masa. Předseda Federace potravinových bank žádal ministra, abychom mohli tohleto maso dostat a distribuovat, protože se ukázalo, že to není maso, které je kontaminované nebo zkažené nebo prošlé, že prostě tam jenom příměs koňského masa. Nicméně to maso bylo zlikvidováno, protože jsme dostali odpověď, že chudí lidé si nezaslouží, aby jedli špatné koňské maso. No, já si nemyslím, že toto je správný postoj, ale tak se to stalo. Jinak samozřejmě občas jsme taky šťastní, když dostaneme přímo od výrobce potraviny, to znamená někdy Vysočina, kde se často nestačí prodat brambory, tak nám nabídne třeba několik vozů brambor, tak to pochopitelně vítáme, protože máme představu, že ty brambory z Vysočiny budou dobré, ale bohužel tím, že zásobujeme skupiny obyvatel, které opravdu vlastně jsou na té sociální nouzi, tak to ani nemáme možnost tolik sledovat, jestli třeba ty brambory byly práškované nebo ne. Ještě jsem chtěla zmínit, že dostáváme také potraviny z Evropské unie, to je ze Státního zemědělského intervenčního fondu. To jsou za evropské peníze potraviny nakupované tady. A ty jsou, myslím, řekla bych, dobré, protože se osloví výrobci přímí. Jde o máslo, těstoviny, cukr, a tam si všechno, mouku. A to jsou vlastně přímo vyráběné potraviny, které jdou mezi naše odběratele. Tak
Tak já děkuju a už prosím naše publikum. Tak prosím. Já mám několik dotazů ohledně Pravinové banky. Zajímalo by mě, zda nějak kontrolujete kvalitu těch potravin. Pokud se třeba běžný člověk rozhodne, že vám přinese tašku potravin a bude tam například starých nebo trochu tvrdší chleba, zda to vyhazujete, anebo si například řeknete, jo, to je dobrý na topinky a někomu to prostě dá. Tak my jsme ještě neměli takový příklad, že by nám někdo soukromně přinesl potraviny. Jsou firmy drobné, jsou drobní podnikatelé, kteří udělají třeba sbírku v podniku, to se často stává. Ale jako chleba to ještě nebyl, většinou to jsou potraviny, které jsou balené a kde je tam expirační doba prostě přesně čitelná. Chleba dostáváme pravidelně v Globusu, to je vlastně každý den. A to je chleba, který se večer neprodal, dostaneme ráno. A ten běžně distribuujeme. On je ještě měkký a je docela dost dobrý. A víme, že je večer předtím neprodaný. Takže soukromníci vám... Soukromníci nám dávají velmi málo. Teď se třeba stala situace, že jsme dostali od někoho čokolády, třeba asi 500 kusů, ale ty měli všechny tu expirační dobu v pořádku. Ale něco nebaleného, kde bychom nemohli zjistit to datum, to jsme vlastně nedostali, ale máme také samozřejmě zařízení, třeba v Psárech je dětský domov pro děti se zdravotním postižením, který mají ještě vlastně vlastní hospodářství, mají tam chov prasat. Takže pokud se stane, že nedokážeme něco včas rozdat, to se stává, když to dostaneme v pátek odpoledne, tak to dáváme do těch Psár pro prasata. Prosím. Vy jste mluvila o bílkovinách, které se dají získat jinak než třeba z rybího masa, například o těch zluštěnin. Já jsem někde slyšela, ale nevím, jestli je to pravda, že ta bílkovina zluštěnin není až tak kvalitní a je potřeba k ní jíst ještě něco, aby aby se ta bílkovina zkompletovala, tak co tohle je teorie, která je dost stará, o kombinovatelnosti bílkovin. Takhle, nejdřív byla teorie o plnohodnotnosti pouze živočišných bílkovin a že všichni musíme jíst živočišné bílkoviny, aby jsme byli zdraví. Tato teorie byla vyvrácena někdy roku 1968 v knize Diet for a Small Planet, ale autorka tam tuhle teorii vyvrátila úspěšně, ale zavedla jinou teorii o kombinovatelnosti. Protože je pravda, že ty rostlinné bílkoviny, ty jednotlivé potraviny obsahují aminokyseliny, ale v trošku odlišném složení, a že zrovna lizin a metionin jedné je méně v oblovinách, druhé v luštěninách. A proto se začalo doporučovat takzvaná ta kombinovatelnost, že když člověk nejí živočišné bílkoviny, potraviny, musí rostlinné kombinovat. Tato teorie byla následně také za pár roků zrušena. Jediný problém, že u nás české zdravotnické organizace to nepřevzaly tak rychle, tohle zrušení. Takže když já jsem dělala diplomovou práci, která byla před 20 lety na farmaceutické fakultě a byla to první klinická studie alternativně se stravujících dětí, jako v té době 20 dětí, vegetariáni, vitariáni, makrobiotici, děti byly prohlédnuté na dětské klinice v Hradci Králové, fakultní nemocnici, Motole tady, všechny zdravé samozřejmě. A už v té době já jsem dělala rešerši a Americká dietetická asociace, což je největší odborná asociace výživářů vlastně, měla jasné stanovisko, že vegetariánské diety jsou plnohodnotné, správně prováděné, můžou v každém věku, dokonce až ty veganské nejpřísnější. A to bylo stanovisko před 25 lety, které doteď stále platí a je to jednoznačně jako dané. My nemusíme kombinovat, protože naše tělo si dokáže v průběhu dne, týdne, vlastně více dnů, ty aminokyseliny nakombinovat z toho všeho, co jíme za prvé, a za druhé se zjistilo, že stejně ty nejtypičtější vegetariánské jídla celosvětově přirozeně tyto skupiny kombinují. Ať už si vezmete mexické jídla, kde máte vlastně tortily s fazolemi, to zná oblovinu s luštěninou, české krupota, kde jsou kroupy s fazolemi, arabské jídla, kde máte pita chléb, oblovinu s cizrnou, vlastně s humusem. Takže to jsou úplně nejtypičtější vegetariánská jídla a žádný vegetarián nepotřebuje vůbec přemýšlet do takovéto kombinovatelnosti. Mimo teda vegetariánů, co se rozhodnou z nějakých, to jsem o tom teď detailně psala, mimo znalosti a mimo nějakých jakýchkoliv, čemkoliv vědění o výživě a dospívající třeba si řeknou den ze dne z etických důvodů budou vegetariáni,
a vyřadí maso a zůstanou na hranolkách s koblihama. Tak jako samozřejmě, to jako vhodný nebude, ale jinak jakýkoliv vegetarián, který jí jako kvalitní stravu, nemá problémy s bílkovinama. Takže pokud si dám třeba fazolovou polívku, tak a nedám si k tomu chleba, žádnou není problém. Vy si ho dáte později, není problém. Jo, není problém. Nesetkala jsem se za ty přes 20 roků praxe jako s vegetarián, který by měl nedostatek bílkovin. Není to vůbec běžné. Já mám dotaz od jedné kolegyně, teda, která se nemohla dneska zúčastnit. Je to teda dotaz na paní Slimákovou. A sice teda, jak řešit vlastně ten problém, když většina potravinářského průmyslu vlastně vyrábí nekvalitní nebo nezdravé potraviny a na druhé straně ten průmysl vlastně poskytuje pracovní místa spoustě lidem, tak vlastně, když by se ta výroba nějak omezila, takže by se tím vlastně ohrozily i pracovní místa, takže jakoby jak řešit tenhle ten problém? Bylo tady řečeno, že na ty darované potraviny se platí nějaká daň. A přijde mně to jako zvláštní, protože ty řetězce, protože je to vlastně potravina odepsaná, čili bezcenná. A z věci, která má nulovou hodnotu, se snad daň nemůže platit. Tak je dobrý dotaz, a prosím, tady vpředu. Já jenom mám ten pocit, že na jeden problém to zatím neodpovídalo, a to je na ty předspané popelnice u jednotlivých baráků, což je tedy problém přežrané společnosti, jo, abych to řekl takhle otevřeně. Že, jo, přičem, že já velmi ctím jaksi banky potravin, ale na druhé straně je to vlastně nouzové řešení, když to vezmeme. To jako je to, zase je to určitý projev té přežrané společnosti, která se nějakým způsobem holt stará o ty, který nemají. Což není řešení toho základního problému, ale jako samozřejmě tento postup je podle mého názoru žádoucí, až aspoň něco řeší, že jo. Ale k těm popelnicím hlavně. Dobře, tak tady byl ten první dotaz na to, že průmysl vyrábí nekvalitní potraviny, ale kdyby přestal vyrábět nebo omezil tu výrobu, tak by zase lidé přišli o pracovní místa. Tohle je určitě hrozně široký problém a můžeme se bavit o potravinářském průmyslu, podobně o farmaceutickém průmyslu, který vyrábí velké množství léků, které příliš neprospívají, a přírodní léčiva by nám v mnoha případech víc pomohla. Já si nemyslím, že vlastně řešením je to, že budeme podporovat výrobu věcí, která nám neprospívá, jenom proto, abychom vlastně udrželi někoho při nějaké jako práci, trošičku umělé teda práci nebo zaměstnanosti. Já si myslím, že spousta lidí jako je úžasně kreativní a zaslouží si lepší práci, ale práci, kterou by něco vytvářelo, něco skutečného a pomáhalo. Navíc my jsme vlastně ty lidi přesunuli ve velké míře z toho zemědělství do toho potravinářství. My více potřebujeme ty skutečné pěstitele, chovatele, jo, a ty drobnější, než tady tyhle obrovské nějaké mega koncerny, mega firmy, potravinářské řetězce, které jsou i obrovsky nevýhodné z toho hlediska, že se plýtvá neuvěřitelné množství vlastně surovin na převážení těchto potravin a jejich zpracování. My vlastně neustále roztáčíme tu spirálu toho spotřebovávání materiálu a tak dále. Takže já si myslím, že ta cesta je skutečně, jak mi můj syn dneska řekl, trochu nazpět, a což už se začíná dělat, podporovat ty lokální komunity a ušetříme všichni na všech stranách. O, takhle bych to viděla. Nějaký na to názor? Já tady ty ostatní dotazy mám napsaný, tak jestli na to chcete někdo reagovat? No, tak můžeme přejít k tomu dalšímu. Tam byl zadu dotaz, že je s podivem, že existuje dar z darovaných potravin, co pro ty řetězce, že to jsou vlastně odepsané věci, tak by ta daň neměla být. Tak má to logiku, co říkáte, ale bohužel musí to být jinak. Je to tak, že pokud nám firma daruje potraviny, které by normálně odepsala, protože je třeba neprodejná ta potravina, tak oni musí z nákupní ceny vystavit darovací smlouvu, tak k nákupní ceně, z nákupní ceny musí vypočítat 15% DPH, to musí odvést. Když to dají do kafilerky, tak to má jakoby nulovou hodnotu, zlikvidovali to a platí jenom tu likvidaci a ta bývá menší než těch 15% z nákupní ceny, bohužel. Kdyby to chtěli dělat jinak, tak vlastně obcházeli jakoby zákon, že by nám to jako nedali, to znamená, že by nám to dali, ale nenapsali žádnou darovací smlouvu a my bychom to jako nedostali a to je velmi těžké takhle to dělat. Chcete
byste reagoval přímo na tohle? Ne, na tohle. Tak ne. Máme tady ještě jeden dotaz, tak já bych přišel potom. Všechno k tomu, k této problematice. Ještě tady pan Pleskot zmínil, tu, nebo jak on řekl, expresivně předspané popelnice a přežraná společnost. Tak no, to samozřejmě je pravda. To je o výchově, výchově dětí především a výchově národa. A mně se moc líbí právě ta škola v Nepušicích, kde to vezlali už od těch školkových dětí. Já si myslím, když oni ty děti od, já nevím, 3-4 let učí, že není dobré plýtvat. A že jsou lidé, kteří nejsou tak šťastní a nemají se tak dobře a nemají takový přebytek jako oni a že je potřeba na ně myslet a ty zbytky nebo ty přebytky nějakým způsobem nemít a naopak jim pomáhat, že vlastně z těch dětí jednou vyrostou lidé, kteří nebudou ty potraviny vyhazovat a nebudou plýtvat, ale bohužel asi se to v ostatních školách tak dobře neučí. Já bych tomu ještě možná dodala, ještě možná průček dozadu. Příklad školky na Toucově dvoře, ekologická školka, která učí děti vztahu k potravinám a k půdě, což mi přijde, že ještě před tím plýtváním vlastně. Protože jsou to děti, které chodí do školky a oni si tam sbírají vlastní třeště na svačiny, pěstují si nějaký rybíz, nasbírají pampelišky, udělají med vlastně, že mají daleko bližší vztah, oni chodí sbírat mandelinku na brambory, že ví, jak se pěstují, chovají potraviny. Děti u nás dneska, my jsme měli malého 2 roky a bez problému, když se udělá oheň, tak si jde nasbírat vlastně bylinky na trávníku a dá si uvařit si čaj. Že ty děti mají ty, znají ty souvislosti a samozřejmě si pak těch potravin daleko více váží. Takže to je takový základní. Jenom vteřinku, já bych se chtěla třeba udělat takovou malinkou anketu. Kdo z vás jako ve škole měl vaření anebo práce na pozemku, takzvané pozemky? Třeba vlastně dost. Já jsem se právě ptala pár známých a zjistila jsem, že tím, jak se odchází na ty víceletý gymnázia a ty lidi odcházejí v 6. třídě ze základní školy, tak už neměli ty práce na pozemku nebo to vaření. A vlastně ztratili ten takový ten základní přístup nebo to základní vzdělání ze základní školy ohledně vaření nebo zdravé výživy anebo zahradničení a tak dále. Tak tady to vypadá docela dobře, tak já myslím, že tak, tady byl pán ve fialovém, pak pán vzadu, pak tady pán vepředu. Já to možná nevidím a tady ještě tak hodně. Tak nejdřív pán ve fialovém. Já chci jenom říct těm školám, že je tady poměrně dost waldorfských škol taky, kde děti si přímo pěstují obilí, z toho potom nakonec upečou chleba. A to si myslím, že je dobrý příklad toho, jak získávají vztah k tomu, vůbec vidí hodnotu té potraviny, kolik je v tom té práce a chodí v průběhu toho, jak to obilí zraje, tak chodí na pole a zpívají tomu obilí a prostě kolem toho spousta hezkých zážitků pro ně, si myslím. Tady je absolventka waldorfské školy, by mohla k tomu, když tak možná říct víc, kdyby někdo chtěl vědět víc, ale je to, tuším, ve 3. a 4. třídě. Ve 4. třídě to vlastně probíhá tak, že se mi děti si tam zasejou obilí, pozorují právě to, jak to roste, potom ho sklidí a do toho střeba i zapojí rodiče, protože samozřejmě ta fyzická práce není jako pro 12-leté děti úplně snesitelná možná někdy i. Ale každopádně třeba, když to teď zhodnotím zpětně, co mi to dalo, tak možná i proto jsem třeba tady, jo, že se zajímám o ty věci a snažím se třeba i teď jako následně si sama doma ten chleba píct. A rozhodně člověk jako potom si toho váží, když že jo, má něco v těch rukou, co sám jako udělal. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli jste neuvažovali nebo nešla by obejít ta daň, že byste si udělali vlastní kafiléry. Já vím, že to je spíš jakoby humor a možná by to nešlo legislativně, ale jenom je to napadlo. A ještě jsem si ještě jeden dotaz s tím spojený a to je, jestli vy vidíte nějakou kampaň, kde třeba spotřebitelé, kteří chodí nakupovat do různých supermarketů nebo sítí, kde vás nepodporují, jestli třeba máte nějakou kampaň, jak by tihleti konzumenti mohli nebo tlačit na ty vedoucí těch prodejen a potažmo celý ten řetězec. Jestli něco takového máte. Ne, tak to nemáme. Máme pár pomocníků mezi novináři. Oni občas s takovými nepříjemnými dotazy oslovují právě ty
ty šéfy těch supermarketů a snaží se dotlačit k tomu, že tady nějaká ta společenská odpovědnost těch velkých firm by měla být. Teď se vypadá to, že trošičku začne možná spolupráce s Teskem, když pořád ještě nezačala. A nebo zase ta Mezinárodní federace potravinových bank udělala globální smlouvu s Metrem nebo Makro, která dosud ještě nedošla do České republiky, ale tedy nedošla, ten důsledek nedošel. Ale obecně oni podepsali dohodu o tom, že ty přebytky budou dávat potravinovým bankám. Zatím to dávají asi 90% v zemích, ale jak říkám, Česká republika ještě ta poslední, kam to ještě nedošlo. Ne, my nemáme nějakou takovou jako stabilní propagaci. Třeba teď se těšíme, že nám pomůžou ti studenti s tím happeningem, ale... A nemyslíte, že aspoň třeba nějaká forma letáků, který by mohli ty ze zdola spotřebitele nosit do těch obchodů a tím i kvantitativně nějak vyzývat k tomu, že by nestála za to vyzkoušet? No, můžeme to zkusit, ale spíš máme zkušenosti s tím, že ti, kdo nám nedávají, ani nedovolí, abychom tam cokoliv v tom jejich objektu dělali. Já se chci zeptat, my se tady hodně bavíme o dětech a o vzdělávání jako dětí ve výživě, ale děti, a ještě to propojeme s tou problematikou teda toho spotřebního koše, ale děti často jako nenakupují nebo nejsou tím hlavním, jako kdo nakupuje. A cítím takový jakoby trochu problém v tom, že se věří v to, že když se teda děti budou nějakým způsobem vzdělávat, že tak trochu jako ze spoda budou teda tlačit jako na rodiče, aby třeba změnili nějak jako stravovací návyky nebo jako nějakým způsobem změnili i to, co se třeba konzumuje nebo co se kupuje. Ale jak řešit to, že často prostě nejde nebo se nedostávají adekvátní informace k těm dospělým, oni nemění své stravovací návyky, často v práci není možnost kam jít se normálně zdravě jako najíst, všechno jsou to většinou jako soukromí řetězce velmi drahý, nejsou paletní potraviny a ti lidé jako často ani prostě nemají dostatek informací, jak se teda zaměřit na ty dospělé, aby změnili jako své stravovací návyky. Já jsem vlastně svoji dizertační studii dělala How to teach children health nutrition. Probíhala na 10 základních školách v Česku, na americké mezinárodní škole v Číně. A měla jsem stovky účastníků, rodičů, dětí a studentů. A vlastně já jsem připravila pracovní sešit pro výuku výživy, který se používal ve škole a stejně doma, že se převádělo, že vlastně mým cílem bylo, a to vyplynulo i zase z té rešerše v průběhu této studie, že musíme zapojit všechny tři skupiny. Přesně tak, a že je důležité, aby pedagogové předávali ty samé informace, co rodiče těm dětem, aby tam nevznikal ten rozpor. Takže jeden z takových těch mých plánů nebo myšlenek, co bych se snažila prosazovat, a zkouším teď, jestli by se podařilo sehnat grant a udělat aspoň pilotní studie, že by se na základní školu, třeba na 3-4 základní školy, zaplatil výživový poradce, který by tam rok pracoval, s tím, že by v průběhu toho roku nejenom učil pedagogy učit zdravou výživu, oni už to mají učit, oni to mají v rámcovém vzdělávacím programu, ale nemají proto žádnou výuku. Že? Takže aby je to naučil, jak to předávat dětem, aby tam byl přítomný pro rodiče těchto dětí, pro tu občasnou besedu, ale i pro individuální konzultace vlastně, že by ti rodiče mohli, když budou mít problémy se svýma dětma, dojít a nejdříve zkusit změnit právě toho úpravou životního stylu, že by tam založil s dětma třeba zahradu, byl konzultantem pro školní jídelnu a tak dál, celou tu komunitu zkusil vlastně třeba rok držet pohromadě, předat to a šel dál. Takže to je jedna taková cesta, kterou já si myslím, že je nezbytná, že to se dokázalo všechny ty studie, které se cokoliv snažili, že to musí být spojité. Ale zas pozitivní výsledek. Já jsem tady rok a něco na tom zpátky v České republice, po 10 letech v zahraničí. A necelý rok mi fungují webové stránky, facebookové stránky. A suverénně nejsilnější skupinou lidí, které mám, jsou rodiče s malýma dětma. Neuvěřitelně silná skupina, skutečně lidé 25 až 40 roků. A neuvěřitelné diskuze, podpory a obrovský zájem. Já vytisknu jeden jídelníček vzorový z mateřské školy a školky a obrovský zájem vlastně o to, diskutuje se o této problematice. Přednáším v 8 krajích, teď po celé republice pro pracující s dětma. A zase obrovský zájem, všude máme jako nad přihlášených nadbytek. Takže jako já jsem v tomhle celkem pozitivní a myslím, že tahle skupina se zajímá čím dál víc. Tak tady byl dotaz, prosím. Já přišel zase pozdě, tentokrát kvůli výpadku tramvaje, takže asi paní Slimáková o tom mluvila. Ale já myslím, že je to trošku takový zase jako nějaký mýtus o
těch farmářských trzích a tak, jako v čem se, jako v čem jsou jako ty potraviny kvalitnější, že jsou méně stříkaný, méně hnojený, nebo jako, kde je ta záruka? Já si myslím, že to je z části tedy mýtus. A pak jako k tomu praktickou jako otázku, když jste říkala jako zajít si za svým farmářem, já teda bylím celkem uprostřed Prahy, jaká je ta možnost, nebo kde to najdu, nebo ono jako vypravit se půl dne někam na venko, kam jede jednou za den autobus, to není tak jednoduché. Že? Takhle, co se týče farmářských trhů, samozřejmě najdete mezi nimi pravděpodobně i nějaké podvodníky, ale jde to o té zkušenosti. My jsme začali chodit na farmářské trhy na dvou místech, chodím v Klánovice, Jiřího z Poděbrad. A je to otázka času, kdy vy ty farmáře poznáte, kdy zjistíte, u koho můžete nakupovat. My jsme nakupovali ve velkému farmáře, který se nám líbil a zdal. A pro takovéto farmáře, kteří to sami pěstují, není problém vás pozvat domů. Na Vánoce jsme k němu dojeli pro dalších pár beden, v zimě už trhy nebyly, aby jsme vydrželi až do jara. Takže jde o to chodit tam, mluvit s těma lidma, aby poznáte a dokážete rozstřídit. To jako je jedna zkušenost. A je pravda, že jsou místa, kde jsou lepší trhy, horší trhy, že tohle si musí člověk najít. A co se týče té dostupnosti třeba tady v Praze, před 20 lety, kdy, no to už je teď 16, kdy se nám narodil malý vlastně, to my, naše nejstarší dneska, tak jsme se tady začínalo s biopotravinama. A doteď si pamatuju, že naši přátelé, třeba manžela Růžičkovi, měli klub přátel biopotravin a už v té době dosváželi vlastně od těch farmářů z okolí a jednou týdně u nich se prodávalo, anebo rozváželi biopotraviny. Další možnost, dneska máme spoustu biobenýmek. Mě farmáři vozí jednou za 14 dní od Jičína, vozí Prahu a Mladou Boleslav. A zkrátka mají bedinku v garáži s penězama, i když nejsou doma a nejsou doma právě často, teď zrovna mi tam odpoledne nechávají ovoce, zeleninu, mléčné výrobky. Dneska už spousta farmářů, i když oni sami mají jenom ovoce, zeleninu, ale jsou s jiným biofarmářem, kterého znám také, a od toho berou mléčné výrobky a od dalšího ještě kozí výrobky. A takhle to rozváží jako v kompletnější podobě, třeba jednou za těch 14 dnů teď dopravu. Takže je to zase o tom systému trošku. Dotaz je, prosím vás, nějaká cesta, nějaké kontroly, která by vylučovala podvodníky, kteří lezou na farmářské trhy s tím, že v podstatě kupují různé a mixují různé věci. Jako jestli totiž ty farmářské trhy sami mají nějakou své pomocnou, jestli tam už se vytvořil nějaký nějaká garance a nějaká ta... Oni by to měli sledovat, odkud to berou, jestli to pěstují, ale nemůžou to samozřejmě, když tam bude podvodník, který vypěstuje 50 kg jablka a dalších 100 dokoupí, to asi hned tak nezjistí. No ne, tam jde o fixování, že vám prodávají, prosím vás, něco, co to děje, že je jako biomáslo, nebo já nevím co, je to úplně psaný nějakým způsobem, to, co vlastně koupí třeba i v tom supermarketu. Dokonce se tvrdí, že takové věci jsou. Já to nevím. Já se tak často nedostanu na farmářský trh. A měl bych ale ještě jednu, prosím vás, s těma akcema dětí, o kterých tu mluvíte, o těch školách, ale tam je jedna věc ještě. Proti tomu stojí ten příšerný nápor jaksi reklamy, který prostě ty děti blbne už od začátku, takže rozumíte, kolem, já sedím na zahradě a kolem mě jdou dvě holčičky ze školy a baví se a požírají teda nějaké chipsy a takovéhle nějaké věci a mimo jiné říkají, já to musím schovat, aby mě maminka neviděla, až přijdu. Maminka jí to zakazuje, ale nemá tu kontrolu, rozumíte? Čili já pokládám osobně supermarkety za ohavnost vůbec obecně. Ale jako tady například, jestli jste se pokusili udělat tlak, aby teda děti nesměly být v reklamě, což se tady pokusy byly a zatím se prošvíli, protože ty děti furt všude jsou prostě, protože to je výborný jeden, kromě teda jako hezký ženský, který prodávají věci, že ano, ale některé země už vůči tomuhle tomu vystoupily. Je to věčný boj, samozřejmě já za tohle velice bojuji. Jako tohle je téma, kterému se hodně věnuji, říká se tomu v zahraničí takzvané toxic food environment, toxické stravovací prostředí a znamená to, že jestliže budete děti učit cokoliv, jak se mají super stravovat a dáte je do prostředí, které vybízí k pravému opaku, tak skutečně velice těžké požadovat po těchto dětech, málo které, a je to i geneticky dáno, vlastně ta náchylnost, vlastně ten sklon k tomu podlehnout, jak drogám některým, tak potravinám některým, které působí
potraviny s cukrem působí částečně nebo velice podobně jako drogy. Takže je to jeden z hlavních problémů moje, podle mě dneska i lidi, kteří mají nadváhu silnou, zdravé tyčivé děti, ano, toxic food environment, a co bych se snažila a co je takovým mým cílem, a snažím se to teď přes stranu zelený, kde jsem ve zdravotnické sekce, jde do programu aspoň zákaz prodeje potravin v základních školách, který dříve nikdy se nemohly prodávat potraviny. A jenom tím, že bychom tohle vyřešili, že by v základních školách, kde děti dneska tráví většinu svého dne pracovního, kde jsou od 8 hodin často do 2, někdy do 4, když máme nějaké kroužky, kdyby tam se nesměly podávat vlastně tyto nezdravé, prodávat potraviny. Automaty myslím, přímý prodej potravin, bufety školní, a kdyby nebylo dovolené nosit sladkosti, jako z obou stran, aby ti rodiče to ani nenosili a tohle. Takže to je, tomu se říká sugar free school, taky někdy je to vyzkoušené zahraničí. Někde. Jako moc ráda bych tady tohle prosadila, nevím, jak hodně se mi podaří, ale určitě o tohle se snažím a souhlasím s vámi, že je to strašně důležité. Tam byl dotaz úplně vzadu. Mě zaujaly ty normy, jakým způsobem vlastně se úplně snížily ty normy na tu kvalitu potravin. Samozřejmě druhá věc, že se ještě porušují i to, co platí, ale k těm normám vlastně konkrétní příklad bych dal. To má višňový džus nebo višňový nektar, podává se to takovým dvoulitrovým balením, to má to patří po cykole, tam taková krásná višeň na tom obalu, je borosená, a když se člověk potom podívá dole, na tě, co tam je napsaný, tak ovocný podíl 10%, ale z toho 9,5% je jablečná, ještě, a 0,5% to je ta višňová, potom je tam samozřejmě barva a ten, ta té višňová, aby to mi udělal tu chuť. A mě by zajímalo, jako vlastně, jak je tohle to možný, kdo tohle dovolil konkrétně a jakým způsobem se vlastně ty normy vlastně ty původní, co platili před rokem 89, demontovali, a kdo je za to odpovědný, teda jestli to je na národní úrovni, nebo jestli to Evropská unie v tom má taky prsty, to by mě zajímalo. Myslím, že to je české, to jsou české zákony, tady tohle ty úpravy, musím říct, že úplně přesně nevím, že to by nám pan z D-testu asi zodpověděl úplně nejvíc tady tohle, nejlépe, ale jsou to české, dělá to potravinářská inspekce, dělá to ministerstvo zemědělství vlastně, a kde které zájmové skupiny působí a kde co protlačí, to fakt nevím, jako jo, takhle detailně, ale v těch D-testech se o tom jde podle mě nejdetailněji i dočíst, jo. Oni to dokumentují tady tyhle případy podle toho, kterou potravinu probírají. Tak vlastně já jsem se třeba zkoumala podíl kukuřičních věcí nebo látek, které se extrahují z kukuřice, jak moc se objevují v jakých potravinách. Že kukuřice třeba u nás není tak tradiční plodina jako pšenice nebo jiné obiloviny. Ale přestože se do našich supermarketů dodávají ty výrobky z nadnárodních řetězců nebo z těch obrovských firm, které vyrábějí jídlo, jak tady zazněl Kraft, dneska se to jmenuje Mondelez, oni sfuzovali s dalšími, takže jsou teď už úplně největší na světě. Pak tam máme Nestlé samozřejmě a další obrovský výrobce. A tam opravdu, když si projdete, když si dáte tu chvíli supermarketu, podíváte se na to složení, tak zjistíte, že extrahované látky z kukuřice najdeme nejen třeba v Coca-Cole, což je ten vysoký, ono to anglicky to je ten high fructose corn syrup, takže to je ten, který jakoby není přirozený sladidlo. Vysoce koncentrovaný kukuřičný syrup. Tak, ano, děkuji. Není to přirozený sladidlo, nikdo s ním nepeče doma, nikdo s ním si nic nesladí, to je prostě jenom zprocesované, vyextrahované sladidlo, protože je velmi levnější než jakýkoliv cukr, i řepný, i třtinový. Ten se objevuje třeba v nápojích, ale taky některé látky z kukuřice se objevují třeba v plenkách nebo v džusech, jako ta kyselina citronová, prostě v neuvěřitelném množství různých kečupů a tam, kde byste to vůbec nečekali. Já jsem byla sama v šoku, kde všude se to objevuje. A je to jako vina těch řetězců nebo těch obrovských nadnárodních výrobců, který nám sem dodávají. A ta Toma, to je další příklad toho, jak tam, nebo že se dočteme, že máme jahodové příchutě, která se vyrábí z pilin třeba a tak dále, protože je jahodovější než samotný jahody. Já bych jako, já vím, že tady sedí mnoho třeba nebo několik aktivistů mezi námi do různých občanských sdružení, neziskových organizací a tak lidí, co se hodně zajímají a nebo něco organizují, co proti tomu můžeme dělat. Než jenom to nenakupovat, než jenom prostě ignorovat toto zboží. Informovat o tom, kdo má možnost informovat, samozřejmě předávat tady tyhle znalosti, ale mně přijde, že je to jako to šíření vlastního příkladu a ukázání, že to je jako ten základ. Ono se skutečně pozitivní příklady šíří, si pořád myslím. Já
ještě trochu v tom vidím taky opravdu výchovu dětí. Protože když sleduju životní styl třeba v České republice, řekla bych, že mladé rodiny už žijí dost zdravě. Dost přemýšlí o tom, z čeho uvaří, co uvaří a jak žijí, jak se pohybují. Teď jsem byla dva roky jsem pracovala na nějakém projektu v Norsku a tam jsem byla úplně nadšená, jak ty Skandinávci jsou velmi skromní, takový zodpovědní. Oni toho kupují málo, přestože nejsou chudí, že poměrně mají jednu z nejvyšších životních úrovní, ale nevyhazují potraviny, kupují čerstvé věci, ty takový ty základní potraviny a ještě ten jejich životní styl má v sobě pravidelný pohyb na zdravém vzduchu. Řekla bych, že je to taková, když jsem si představila tu naší střední a starší generaci, která má ráda pivo, že knedlíky, hutné omáčky, tak jsem říkala, že opravdu asi musí přejít generace a vyrůst generace mladých lidí, kteří o to budou přemýšlet, co jedí, jak žijí, jak to má vliv na jejich organismus, na jejich zdraví. Že zkrátka náš životní styl jako národa je na tom trochu hůř, teda obecně. Já bych jenom dodal, že to Norsko je asi extrémní případ. Mimochodem, tam jsou nejdražší potraviny v Evropě. Tady byly dva dotazy, pánové Fialovém a ještě vzadu. Je to určitá meta. Oni mají naftu taky a jsou bohatí, takže to je extrémní případ. Jestli můžu teda se zeptat paní Slimákové na váš názor na přípravu potravin v mikrovlnkách. A to je věc, se kterou já bojuju v práci. Mikrovlnku neměli, asi tak, ani nebude. Kdysi v každém zaměstnání, v každé firmě byla nějaká kuchyňka s vařičem, že jo, kde si člověk ohřál jídlo, které si přinesl. Dneska to není možný, prostě já jsem si přinesl vařič, zapojil jsem ho tam, podařilo se mi to jako 2 měsíce to tam provozovat, pak mi to zatrhli samozřejmě, já jsem věděl, že jakmile se na to přijde, tak bude oheň na střeše téměř. Už jste chtěli zdravější než ostatní. Ale jestli ve světě třeba není nějaká už jako nějaký náznaky, nebo nějak, jestli se něco neděje, co by pomohlo, studie by se tam použít. Nějak Ne, nejsou. Bohužel, jako ty studie pořád, když budete chtít, najdete nějaké, ale to vám řeknou, že jsou ty alternativní, nebo je málo, anebo že jsou takové ty oficiální, které jsou větší a které nic neprokázaly. Takže je to jako takový věčný boj a nejsem si jistá, jestli se někdy podaří něco jako prokázat proti těmto obrovským výrobcům. Je to velice nesnadné, jestli někdo nezávislý bude mít dostatek na to, aby udělal studii, která bude akceptovaná a která tedy něco prokáže. Takže je to skutečně na každém jednotlivci, jak se rozhodne, říkám, my u nás jsme si to rozhodli jednoznačně, asi každý, kdo o tom trochu víc přemýšlí, si to taky tak rozhodl. Jediné, co můžu říct, je fakt, že takové nějaké krátké zehřítí 2-3 minutové jako jídla, jako je pořád možná snesitelnější verze, než být úplně bez jídla, nebo jo, jíst jídlo, které jako není určitě v pořádku. Takže takhle jako nějaký kompromis mezi tím. No, možnost je jíst studené jídlo, jíst do fast foodu, nebo to strčit do té mikrovlnky. To zahřejte v mikrovlnce, takže nějakou kombinaci studeného nebo zahřejtého v mikrovlnce bych viděla pořád jako lepší než fast food. To asi určitě, no. A jenom jsem chtěl ještě říct, že jsem zaznamenal v poslední době takový poslední neblahý teda výstřelek vědy, která si eufemisticky říká potravinářství, to je to lepené maso. To je, jako doporučuji lidem, kteří se zajímají teda o stravu, tak si to vygooglit, najít si to na internetu k tomu informace, to je opravdu, to stojí za to. Je to v češtině? Je to v češtině. Velká část mastných výrobků prodávaných v běžných sítích není nejideálnější kvalita. O tom není o čem pochybovat, protože v podstatě téměř veškerá konvenčně chovaná zvířata jsou chovaná za příšerných životních podmínek a krmená naprosto nevhodnou, nekvalitní stravu, dá se říct, stravu, kterou by jsme neměli. A díky této stravě se mění i složení masa těchto zvířat. Takže dneska například platí, že v Evropské unii až 85% krmiv je geneticky modifikovaný. Takže k nám se dostává genetická modifikace přes konvenční živočišné potraviny, aniž by to muselo být označované.
Jo, tohle, když se vykrmuje to zvíře, nemusí být označované. A to je oficiální údaj těch 85% ze strany ministerstva zemědělství. Takže asi tak. To už. Proto jako říkám, jako vědět ten zdroj a jít si za tím zdrojem v případě, že i ty, zejména ty živočišné potraviny, tam je to díky tomuto vykrmování o to důležitější. Byl se ještě vrátím k té darovací dani, mně přijde zvláštní, že se jako odvíjí od nákupní ceny, když víme, že třeba když končí dátum trvanlivosti, tak z toho markety prodávají třeba se 70% slevou. Čili jakoby ta hodnota ty potraviny, za kterou to vlastně ty řetězce prodávají, může být jako mnohem nižší. A ještě by mě zajímalo, jestli jste se kromě ministerstva obracela i na opoziční strany, protože já si myslím, že ministerstvo je dneska jako pravicový, ty lidi tam dělají jenom to, čemu věří, že teda jako na daně nemají být nějaký výjimky, a u levicových stran tam byl vždycky, nebo je častější přístup odlišný, čili jestli jste se obracela na nějaký levicový zástupce. Ne, tak my jsme se neobraceli na žádný politický strany, protože přišli jsme vždycky z toho mezinárodního setkání, že ve všech těch státech Evropské unie to vlastně uzákonili ministři práce a sociálních věcí nebo ministři financí. Tak jsme to zkoušeli tou tradiční cestou, jako to udělali ty ostatní evropské země, a prostě politické strany žádné jsme neskoušeli oslovit. Není to, pardon, ale když byste ty potraviny odkoupili za nějakou symbolickou cenu, nepomohlo by to? To by určitě pomohlo, jenže my máme samozřejmě taky problémy s financem, že? Protože jako za korunu symbolickou, nebo takže oni by teda odvedli daň z koruny. Uh-huh. Nejde to? Ne, oni musí z nákupní ceny. Z nákupní ceny. Při daru. Jo. Já tady k tomu řeknu, že my vydáváme pravidelné sborníky, tak paní Doušová má samozřejmě možnost do dalšího připraveného sborníku z cyklu privatizace a deprivatizace veřejných služeb a statků přispět svým textem, kde by bylo super právě tady tu potřebu vaší nebo tu potřebu i naší celospolečenskou nějak vysvětlit a napsat tam ten návrh toho řešení. Jak byste třeba mohli i navrhnout tu daňovou úlevu pro ty řetězce, protože my samozřejmě máme ambici ty naše sborníky nebo ty materiály i snažit potom předložit nějakým, snažíme stran, nyní opozičním stranám před pravicové na tom neslyší, tak pracujeme s nimi, aby si to zadali třeba do nějakého svého programu. Protože když pravicové strany říkají, že chudba u nás je vyřešena, tak je potřeba obrátit se na někoho, kdo má pocit, že tento problém není vyřešen, je třeba ho řešit. Tak máte možnost takto to udělat, samozřejmě. Rádi, využijem. My rádi dáme prostor. Tady pánové vepředu, já jsem se často se nějak povídala, žádný dotaz teď není, protože tam vzadu už máme další zájemky. Tak prosím. Já mám ještě dotaz na české potraviny a ty dovážené se zahraničí, ale spíše ty, co se týkají, nebo aspoň jsou nám tak prezentovány, že jsou jako pro zdravý životní styl, jako jsou třeba olivové oleje, které jsou zdravé, ale jsou ty olivové oleje dovážené z Itálie nebo z Řecka lepší než náš slunečnicový, a to tež třeba u cukru, třtinový cukr, anebo obyčejný bílý cukr, který se tady dovedeme vyrobit. Takhle, u olivových olejů, tak olivový olej nenahradíte, to je mononenasycený tuk, který je zejména v tom olivovém oleji, anebo v avokádovém oleji, což ani jeden u nás teda není přirozený, a jsou to vhodné tuky, samozřejmě nemusíme je konzumovat, ale říkám, patří do té skupiny bez pochybnění těch kvalitních a zdravých tuků. Takže to slunečnicový olej s tím určitě nenahradíme, ten obsahuje nadbytek omega 6 mastných kyselin, které jsou dneska, konzumujeme v silném nadbytku a dělají nám tu nerovnováhu omega 3, omega 6, takže v chronickém nadbytku spíše pro zánětlivé prostředí v organismu a základem pro mnoho degenerativního onemocnění. Takže slunečnicový olej to určitě nevyřeší z tohohle pohledu. A co se týká těch ostatních cukry a podobně, tak samozřejmě cukr, který bude tmavší, který nebude tak hodně rafinovaný, bude o něco lepší, i když třeba u těch cukrů hlavní problém je množství, ať už je to jakéhokoliv cukru. Takže tam jako částečně určitě jde i české alternativy, ale spíš snižovat množství používaného cukru.
A jinak co se týče veškeré potraviny nebo problematiky lokálnosti, samozřejmě ideální jsou lokální potraviny, o tom není vůbec diskuze a všechno dovážené může být, ale spíš by to mělo být bráno jako takový ten zajímavý doplněk, nějaké zpestření. Ono taky záleží na tom, kde my máme tu hranici v té historii, ono ani rýže není naše, ani brambory nejsou naše. Jo, jako, takže je to jako nastavit si, kde vlastně my bereme, co je lokální, co je naše třeba a tak dál, co je tuzemská potravina, ale samozřejmě ideální je čím víc lokálních potravin, s tím souhlasím. Prosím. Bych ještě chtěla podotknout jenom v té Skandinávii, že sice tam se zdají šetrnější, když jsem tam byla, tak mi to tak taky přišlo, ale zároveň zrovna Norsko je největším exportérem jako chemicko-potravinářského průmyslu, takže tam jenom tohle jsem chtěla podotknout. A potom bych se ještě chtěla zeptat paní Slimákové na ty geneticky modifikované potraviny, jestli když třeba ve složení teda vidím sojový lecitin a není označená soja, tam jako geneticky modifikovaná potravina může se stát, ale že teda... Takhle, oficiálně v zemích EU by potraviny měly být označované, ale je pravda, že jak jsem říkám, třeba aditiva ne. A ten lecitin podle mě může být i ve skupině aditiv, ale to se nejsem zcela jistá. Takže je to tam takové nejisté, tahle složka. A je pravda, že jestliže bude genetická modifikace postupovat tímhle tempem, jako postupuje, tak za chvilku nebudeme mít snad žádnou jinou soju a kukuřici. Jo, ve Spojených státech už je to přes 90% produkce u těchto plodin. Já osobně si myslím, že genetická modifikace je základní hrozba pro naše potravinářství jako na celosvětově. A můžeme být vděční tady třeba Německu, které velmi silně bojuje proti GM a v Evropě, že ještě není jako silněji zavedené. Ale stejně třeba, co mě by vyhovovalo, za co se zase snažím bojovat, že by měly být označované i ty aditiva, i ty krmiva, které se dávají těm zvířatům, aby ty lidé měli fakt právo si vybrat. A určitě, kdo to trochu sleduje, víte, že ve Spojených státech teď probíhá obrovský boj a kampaně Just Label It, jako označujte tyto potraviny, protože tam se vůbec neoznačují. A v podstatě Monsanto a podobní výrobci GM semen radši věnují téměř 50 milionů amerických dolarů do kampaně proti označování, než by udělali studie, které by prokázaly, že jsou bezpečné ty věci a přesvědčili jako argumentou vědy ty lidi, že to je OK, což samozřejmě není, oni to vědí, jako je tam to obrovské riziko, takže proto raději bojují proti tomu, aby jsme to věděli a co jíme. Je to obrovská hrozba, tam zase nezbývá, než o tom psát, argumentovat a informovat o tom lidi, jako mám pocit, že v České republice ta informovanost je ještě extrémně nízká, jako v Německu je naprosto běžní lidé, jako to bylo vědí. Prosím. Bych se chtěla se paní Dušové, jestli jste neuvažovali nad možností, která je běžná v Kanadě, kde u těch větších hypermarketů je vždycky něco jako takový sběrný kontejner, kam lidé můžou, když už prostě nakupují, tak si nakoupí o něco víc a darou do té food banky prostě nějaké potraviny. Myslí na to při tom nakupování. A pak úplně přízemní dotaz na paní Slimákovou, takový vařicí. Tam byly ty bujony vidět na těch slidech. Skutečně všechny ty bujony jsou na tom takhle špatně, nebo třeba ty natur, vitana, bio bujony můžeme používat a nejsou závodné a nejsou nezdravé. Tak to první. Jsem zapomněla tu otázku. Ty kontejnery. My jsme samozřejmě to taky zkoušeli. Bohužel oni většinou ty hypermarkety nebo supermarkety mají už s někým smlouvu. To znamená, třeba Albert měl takový jako nákupní balíček jeden čas pomocí nějakých bodů nebo něčeho takového. Globus vůbec nic takového nechce. A to jsou vlastně jenom dva řetězce, které nám dávají pravidelně. Taky jsme zkoušeli, jestli by neudělali pokladničku třeba. Aspoň na finanční prostředky i to jako to vedení vlastně zamítlo. Takže jenom k těm bujonům. Ano, určitě bujony, které máte, takové ty bio nebo z prodejen zdravé výživy, je možné udělat bujon samozřejmě i zdravý. O tom není řeči, ale musí tam být více té zeleniny. Jo? Bude to mít vyšší cenu ten následný bujon, nebo menší zisk ten výrobce toho bujonu. Takže je to jednoznačné, určitě to jde. Myslím, že jak se jmenuje ten název, je takový velice známý název. Wurzel, přesně tak, německý, je takový jeden z těch určitě kvalitnějších. Dá se to používat, jo? Takže není to, já jsem dával ten matek, ten typický český. Vitana.
Já jsem ráda, že se ta debata posunula trochu i k cizině, protože k těm kampaním proti řetězcům nebo firmě Monsanto, velmi nechvalně známé celosvětově výrobcem osiv. Tam třeba, když jsem se připravila na tuhle debatu, tak jsem schlídla dokument, kde byl problém. Problematika brambor například, kdy výrobci nebo pěstitelé brambor ve Spojených státech byli nuceni pěstovat jenom jednu odrůdu brambor, takovou hodně jako dlouhou a úzkou, protože aby ty hranolky McDonaldový byly fakt krásný, dlouhý, ty, co máme všichni rádi, že jsou jak buket květin z toho červeného balíčku, jak vylezají a lákají, tak výrobci byli nuceni toto pěstovat a dostali se do problému, kteří mají všichni pěstitelé, kteří pěstují monokultury, což znamená jenom jeden druh té plodiny, že ty jejich brambory byly brzo napadený nějakou, to klidně tou, myslím, mandelinkou to bylo, nebo nějakou jinou, nějakým jiným prostě nemocí. A Monsanto přišlo s úžasným řešením, že udělalo geneticky modifikovanou plodinu, která tu mandelinku zabíjela, že tam byl nějaký další gen, protein, který tu mandelinku zabil. A teda ty pěstitelé zajásali, že nebudou muset tolik investovat do těch pesticidů, protože oni měli na výběr buď kupovat strašně moc pesticidů, anebo zničená úroda a samozřejmě bankrot. Nicméně spotřebitelé se začali dozvídat, že jejich oblíbené hranolky jsou z geneticky modifikovaných brambor a tlačili přes McDonald's na ty pěstitele a zároveň na Monsanto, že to takové hranolky prostě nechtějí. A podařila se ta kampaň někdy v 90. letech, že Monsanto vyhlásilo, že to nebude dodávat, se vrátí zpátky k těm bramborám bez té modifikace. Takže ty kampaně někde opravdu něco řeší. Třeba se takhle bojovalo strašidlo ve Spojených státech o, jak jste zmínila tu kampaň Just Label It, o tom, aby tam vůbec byly třeba ty tuky změny nebo ty kalorie. A potom proti tomu se bojovalo hrozně dlouho, až se to vybojovalo, že tam ty údaje jsou. A teď se bojuje právě o ty údaje ohledně genetické modifikace. Ještě to nemá konce zatím, ale ty kampaně mají. My právě, já se tady trošku přehřeju vlastní polívčičku za Ekumenickou akademii, my připravujeme kampaň za férovou čokoládu. A ta bude právě nejen namířená, řekněme třeba na mladé lidi, na mladé rodiny, jako spotřebitelé, jako sami sebe nebo svých dětí čokolády, a aby se informovala o tom, odkud pochází kakao, že je většinou z plantáží kakaových, kde pracují děti, takže o dětské práci, o naprostém vykořisťování těch pracovníků na těch plantážích, o tom, že se tam používají pesticidy, protože zase je tam problém té monokultury, že se pěstuje jenom kakao, dřív bylo víc té diverzity na těch plantážích, těch zemích. A zároveň o těch zpracovatelích kaka, výrobců čokolády, který jsou zase ty, pořád se bavíme o těch samých jménech, jako je Nestlé, Mondelez, dříve Kraft a další Ferrero, třeba například i, kteří mají, jak jsme se tady bavili o těch dětech, tak Ferrero opravdu jako nejhorší v tom smyslu, že to je opravdu děti dětem, že děti pracují na kakaových plantážích a potom děti hrají v reklamách nebo propagují to Kinder, že jo, tu sadu Kinder čokoláda. A takže jedna kampaň bude, teďka 2,5 roku poběží kampaň, kde se bude teda, která se bude zabývat hlavně čokoládou, ale nejen. Takže je tady možnost nátlaku i jakoby na... On teda jako český výrobce čokolády není, protože to všechno jsme prodali buď Kraftu nebo Nestlé. Tak co jsme zjistili zatím, existuje snad jenom jediný a ten vyrábí jenom nějaké polevy a takové jakoby do pečiva nějaké čokoládové produkty, ale ne čokolády jako té tabulky nebo těch čokoládových cukrovinek. To je taky zajímavá otázka, už jsme se tady o tom mluvili na pražské škole, že jsme prodali veškeré čokoládoviny a cukrovinkárny Nestlé nebo Kraftu. Ale ta kampaň bude celoevropská a bude i v Čechách informativní, takže se snažíme i, budeme se snažit jako novináře do toho zapojit, aby více o tom psali a nebudeme se zaměřovat je úplně jako prioritně jenom na čokoládu. Bude tam prostor, i, což vlastně vás i vyzývám k nějaký třeba spolupráci na té kampani, protože o tom je tady toho málo v Čechách, si myslím pořád.
Tak, prosím. Tak, jak jste říkal o těch bramborách, že je donutili pěstovat jednu odrůdu, to skutečně byl zákon nebo ekonomický tlak? Že ekonomický tlak, protože největší odběratele brambor jsou nadnárodní řetězce, co vyrábějí hranolky buď McDonald's pro svý jídelny, anebo ty výrobci mražených hranolek. A to jsou největší odběratele brambor, tak oni vlastně byli donuceni v uvozovkách ekonomicky, jakože pak samozřejmě existovali nějaký malí pěstitele brambor, kteří si řekli, my nepojedeme v monokultuře a budeme dělat 10 druhů, ale byli mnohem menší, měli mnohem menší zisky a měli mnohem menší i plochy. Takže to jsou ti velcí výrobci, jsou ty obrovský lány v Idaho nebo v Iowa, kde prostě na místě, kde bývala poušť, tak to zavlažili, takže mají obrovský náklady jakoby na vodu, na paliva, na hnojiva. A potom vlastně, když mají jednu neúrodu nebo dělají tu bramboru, která je moc malá, tak krachují, protože jsou velmi zadlužení a jsou nucený to těmi odběrateli. Tak, prosím. Já myslím, že samozřejmě, že ta informace je jako důležitá, jako tak snad první věc, aby začalo to tím, že odkud je třeba ta zelenina, ovoce, to snad je povinný, i když to taky nedržel. Taky složení, co to obsahuje, to třeba jako kruček po kručku, jako takhle tomu tlačit. Ale teď je sice hezký, že celý rok můžeme kupovat snad všechny druhy ovoce a zeleniny, ale to znamená asi, že se zdokonalily zejména ty metody té konzervace a tak, jo. A když třeba koupím sice v zimě teda třeba papriku a ona mi začne plesnivět třetí den v ledničce, tak asi to něco znamená, že někde ležela nebo že nějaký způsob byla jako takhle konzervovaná. No. Čili tohle by bylo důležité, aspoň teda ty veřejnoprávní média, ty by to měly mít jako v náplni. Že? Já to znám třeba z ekofilmu, tam se vyskytovaly takovýhle třeba filmy, že jsem čuměl, jakým průmyslovým způsobem se pěstuje to ovoce a zelenina ve Španělsku, Holandsku. To je normálně prostě strojová sklizeň a lidi by byli asi velmi překvapení. Jo. Další věc je, že to nemá vůbec žádnou chuť, samozřejmě, že to vypadá pouze jako zelenina. To byly ještě dotazy uprostřed. Já reagovala tady na pána. Chtěla bych se zeptat, dovážené rajčata v supermarketech a v hypermarketech, oni se do něčeho namáčí, aby byly tak červené a do čeho? Ne, tak to nevím, myslím si, že ne, že to je spíš zase vyšlechtěné takovéto druhy, anebo dozrávají v určitých plynných atmosférách a tak dál, ale namáčené myslím, že nejsou. To jsou druhy takové. No, leštění možná některé. A tam je taky stopatý kukuřice, protože to leští nějakým voskem, který se dostává z kukuřice, takže všechny jabka, okurky, všechny, prostě všechno, co se vám leskne, tak se i jakoby citrusy, tak se leští a tam je taky stopatý. Takže i když tu kukuřici tam nevidíte v tom krámě nikde, tak je tam úplně všude. Od právě leštěných zelených ovoce. No. A má velké výnosy a je geneticky modifikovanější, tak tím má větší výnosy. Dobře, ale můžu se zeptat, proč jste tak vysazený proti té kukuřici? Protože já jsem barbar stravovací, kdybych vyprávěl, jak se stravuju, tak budete vít všechny, ale zajímá mě to a prostě není mi úplně jasný, proč teda ta kukuřice je předmětem zájmu. A upřímně řečeno, není mi taky úplně jasný ten protest proti geneticky upravený krtý. Dobře, tak to je kukuřice jenom stručně. Kukuřice je dneska jedna z nejvíce průmyslově vlastně pěstovaných plodin, monokulturní plodina, extrémně nezdravě pěstovaná, nejenom že geneticky modifikovaná, ale při pěstování tím, že GM, ona je pěstovaná tak, že snese větší množství vlastně pesticidů, Roundupu. A podstatně se zvyšuje Roundup spotřeba, jestli už trojnásobně dneska a už vznikly super víc vlastně, jo, už se musí nový, už místo Roundupu dneska Monsanto připravuje další pesticid na bázi Agent Orange, který byl používaný ve vietnamské válce jako bojová zbraň, jako jo, to je fakt, to se všechno a dohledá, já to mám na Facebooku, odkazy a tak dále. Takže to je jedna věc, že tohle nefunguje, tak GM
pěstování nefunguje dlouhodobě. Ono to dělá druhý, třetí rok větší výnosy a pak už to začne jako menší, musí se to více. Takže to je jedna věc. Druhá věc, to složení té kukuřice, díky tomu, že ona jí byl takový strašný nadbytek, že se začala dotovat a tím pádem pěstovat jako monokultura, tak se začala používat a z ní se dá izolovat ten high fructose corn syrup, který dneska je ve všech vlastně takových těch soft drinks, těch nápojů, od Coca-Coly a ve všech nápojích, protože je levnější než cukr a sladivější. A on obsahuje, jeho hlavní složka je fruktóza, která se dneska už zjistilo, nějaký čas se myslelo, že je to výhodnější cukr. Ale jestliže je v takovéto vysoké koncentraci, tak ona se metabolizuje jenom v játrech za spoluúčastí vlastně enzymu, které tam dochází k stukovatění jater. Ona se velmi rychle mění na tuky a je nebezpečnější než jako s velkou pravděpodobností běžná glukóza. To už dneska jsou novější studie. A ona, ale je to proto, že v běžným množství by nevadila, ale v té vysoké koncentraci v tom, že je ve všech potravinách. Takže to je kukuřici. A co se týče genetické modifikace, to je hodně složitý problém. Detailně o tom píšu na mých stránkách, když půjdete, zadáte si v blogu genetická modifikace, vyběhnou vám celé články s odkazama. Je to proces, který my dodneska nemáme žádnou dlouhodobou studii, a tím myslím delší než 3 měsíce na lidech. Nemáme žádnou studii, která by prokázala, že je to bezpečné. A to proto, že Monsantu se podařilo na jedné straně přesvědčit Food and Drug Administration, že je to ekvivalent vlastně běžných potravin a tím pádem nemusí být vůbec testované speciálně. Oni nejsou testované. Ale současně se podařilo prosadit, že je to tak zvláštní semeno, které nikde jinde neexistované, že je patentované. Jo, takže jako vidíte si, co je to za nesmyslnost, jako nelogičnost. Oni to dobře ví, jako to, že to ekvivalentně oni prosazovali, aby to nemuselo být testované. A tím pádem to není. A jediná dlouhodobá studie, která na světě existuje, je dvouletá, kterou udělali Francouzi, skončila před pár měsíci, obletěla celý svět, narostly nádory a nevím co. Je pravda, že ta studie byla velmi kritizovaná, ale Monsanto nemá žádnou jinou, kterou by ukázal, podívejte se, máme dvouletou takovou, která vlastně prokazuje, že to je nesmysl. To není pravda, všichni kritizují tohle, ale nikdo nemá žádnou jinou. Když ty potraviny jsou netestované, těch pár nezávislých kratších studií, které prošlo, tak prokázaly zásadní zdravotní poškození. Tam jako ne. A to je jedna věc. A druhá, ta ekologická. Dneska třeba v Mexiku už neexistuje jediný druh kukuřice, který by byl původně. Tam je stovky druhů kukuřice. A veškeré všechny jsou napadené vlastně těma genama z té GM kukuřice. Ničí se ta biodiverzita, se úplně likviduje a v podstatě, jestli to bude pokračovat, úplně se zlikviduje organické zemědělství, protože všechno bude napadené GM. A no, ještě já doplním, že tam je nějaký politický ještě kontext k tomu, že jak se zvýšil přebytek dotované kukuřice ve Spojených státech a otevřely se hranice trhů celé Střední Americe, takzvanou tou naftou, jak se říká, té úmluvě o volném trhu ve Střední Americe, tak to zbankrotovalo, zlikvidovalo to drobný pěstitele té ještě původnější kukuřice v celé Střední Americe. A kvůli tomu došlo k obrovskému nárůstu migrace do Spojených států, těch nelegálů, na který se dneska nadává, a ty, kteří bojují o ty práva, že to byly ty děti těch, co vlastně ani za to nemohli, rodiče přivedli jako miminka nebo malé děti migrantů, lidi, kteří jejich 11 až 12 milionů všech migrantů ve Spojených státech, kteří bojují za svůj statut. A za to všechno jako může ta kukuřice, ale o tom hodně i na internetu se dá. A vlastně to je jedna z nejsprocesovanějších chemických potravin, nebo jakoby plodin. A dělají se z toho, já jsem se tady jenom vypsala úplně jako pár těch, co se dá i najít u nás v supermarketu po potravinách. A ona je tak právě výnosná a tak se dobře modifikuje, tak levná, že vlastně, a další věc je, že se jí krmí zvířata, který normálně nejsou na tu stravu, jako krávy, nebo i ryby se tím krmí. A jsou nemocné díky tomu, pak se krmí antibiotika. Přesně, a pak mají ty E. coli, třeba ty bakterie, ty, které zabíjí, ale pak se to dostává skrz truz a skrz jejich do mléka, do další, třeba do špenátu. Takže to je taková jako plodina, která má fakt za jako, a do toho vstupuje do Monsanto. Kukuřice z babičiny zahrádky není problém, ale tady tahle, jako jo.
tahle je. Dobře, to je obecná záležitost monokultur, mimo jiné. Ano. Je to tedy jako vzorový příklad, jak to teď říkáte. No. A ta monokulturnost je právě hrozně velký problém je. I třeba u pěstitelů banánů nebo právě toho kaká, co jsem zmiňovala, že jakmile přejdou z té přirozené diverzity těch plodin třeba v tom pásu tropickém nebo subtropickém na tu monokulturu, tak jsou hrozně ohrožený a musí právě užívat víc chemikálií, aby to přežil, protože ono je to náchylnější k napadení čím. A tím jsou ohrožený, jakoby když pěstují v diverzifikovaném prostoru, tak když jim nevyjde kakao jednou, tak jim vyjde třeba káva nebo ten banán. A když jim to kakao napadne a ani ten pesticid to nezachrání, tak jsou zbankrotovaní a nemají nic. Takže to je i třeba pak předmětem těch kampaní za férové potraviny, aby byly podporovaný v té diverzitě a ne hnaný k monokulturám. Já mám jenom takový doplňující konstatování, že si teď nemůžu vzpomenout na jedinou pozitivní věc, která by k nám přišla ze Spojených států. A to nejen jako potravinářství. Jestli třeba nějaký příklad nemáte. To je dobrá otázka, skutečně. Já vím, že já jsem dost starý, tedy že po válce byly nějaký takový ty... to byla UNRA, že jo. To byly vynikající věci, jako americký, že jo. To bylo špičkový, jo. Tenkrát že ta sbíračela Evropa, to byla prostě senzace. Čokoláda, různý džusy a to tady, to bylo vysoce kvalitní, ale teďko hod věda pokračila, tak to jsou ne. Jako je pravda, třeba. Že v Americe jsou extrémy v obou směrech, my když jsme tam byli s manželem, to je takových těch 18 roků, já jsem tam byla na stáži v nemocnici, on tam byl na stáži na univerzitě, tam něco pomáhal a žili jsme spolu nějakou dobu asi 4 týdny na kolejích vlastně a stravovali jsme se v kolejní menze. A my jsme v té době byli úplně úžasli, jak úžasné menzy, že tam byla menza, kde bylo několik možností a mezi nimi jedna celá bio nebo vegetariánská. A vedle toho ale bylo možnost jíst a k obědu mít ty nejhorší kýble se zmrzlinou, jako a popcornem, jo? Rozumíte, my jsme obdivovali, že tam byla jako ta možnost, že v té době jako obojí ty extrémy a když někdo chtěl jít za tím zdravím, že to nebyl problém, to byla doba, kdy u nás ještě to zdravé takové začínalo, jako jo, vegetariánství, obecné vločky, to bylo jediné, co se málem dalo sehnat, když jsme začínali. Takže v té době jsme to třeba obdivovali, že to tam bylo. Je pravda, že mám takový pocit, když tak sleduji tu situaci politickou, ekonomickou, že se to stává horší a horší a dneska třeba ve Spojených státech jsou ekologičtí aktivisté na listu mezi teroristy. Mm-hmm. Jako byli skutečně třeba prošel tam zákon zákaz focení a monitorování hromadného zabíjení zvířat vlastně. No. Že dneska dřív se někteří novináři, ekologičtí aktivisté dostávali do těchto výroben, něco zdokumentovali, jakože za brigádníci nebo různě zaměstnanci zdokumentovali, publikovali. Dneska je to trestný čin, jako, no, takhle pod záminkou se tam dostat a publikovat to. To si ty firmy prosadili. Přesně tak, prosadili to ty megafirmy. No ne, ale nezapomeňte ovšem, že existovaly prostě Jatka Abta Sinclaira, který to napsal prostě koncem 19. století a popisoval tak příšerné záležitosti, takže to tak zase, že by to tehdy bylo tak kvalitní a teď se to zhoršuje. To bylo v řadě případů, to je teda problém. To ano, ale teď se to ani dokumentovat nesmí. To je ten posun. Jako. Ale on měl taky velkou práci, než to publikoval ty jatka. Takže v dnešní době těch jatek už ve Spojených státech je asi jenom 5. Protože se hrozně zmonopolizovali a jakoby zcentralizovali, takže jich je 5 a to je pak problém toho, že tam jde tam proniknout, jo? No je, ale jenom je to byl problém. Tak obrovský zemi, prostě jak se to všechno jako, ta tendence k monopolům je tak obrovská, že jich pak jenom jenom do 10. A zpracovává se tam pak maso úplně z celé země, takže když je někde vypukne třeba nějaká epidemie té E. coli, tak oni prostě zpracují všechno maso v jedných jatkách a dostane se to úplně do všech těch hamburgů. Já jsem na něco došla, 2 pozitivní příklady. My Plate od Michelle Obamovy, to je nejlepší státní výživové doporučení. Přesně tak, ona dala skupinu lidí skutečně a ona to udělala, jako tohle dohromady, to protlačili. Takže ten je skutečně fakt nejlepší státní výživové doporučení, které dneska existuje celosvětově, které já dávám jako zdravý příklad. A druhá věc, takzvaný gangster gardening.
To znamená, že to jsou takový ti většinou chudší lidé, kteří se rozhodnou, že toho mají dost a už mají ty znalosti a začnou osazovat všechno ve svém okolí. To znamená ty trávníky, jo, ty, je to i v Anglii, ale v Americe to hodně silné, už jsem viděla několik videí, jestliže někdo sledujete teda, tak už tam proběhlo několik takovýchto řečníků, kteří se do toho dali úžasným způsobem. Zrovna teď včera jsem zorganizovala překlad dalšího tohohle videa, to už je vlastně, já jsem se rozhodla nechat některé překládat a titulkovat do češtiny, protože hodně lidí jako přece jenom v té češtině je to pro ně přijatelnější. A včera jsem ho dostala a umístím si ho na YouTube vlastně během 2-3 dnů i přes své stránky, budu přes Facebook na něj upozorňovat. Je to 10-minutové úžasné video, jak člověk, úplně obyčejný člověk, trávník, který měl před barákem a měl za úkol se o něj starat. Jako on nepatří, patří město, ale musel se o něj starat. Tak on řekl, no tak když se mám starat, tak se budu starat po svém. A zasadil tam úžasnou zahradu, samozřejmě město po něm začalo jet, ale podařilo se mu zburcovat v podstatě takovou podporu, že si to nemohli dovolit a dneska sadí dál a dál. A jo, takže tohle jako je třeba jedna z takových trendů, které dneska už v té Americe jako stama začíná a posouvá se k nám. Tady byl ještě dotaz? A potom jsem se chtěla ještě zeptat zpátky teda k těm geneticky modifikovaným potravinám. A myslím, že to souvisí i s tou potravinovou bankou, protože co jako slýchám jako hlavní takovou lobby za geneticky modifikované potraviny, tak je to jako nakrmit země třetího světa. Že jo? Takže určitě jste slyšela o té zlaté rýži. Tak jak se třeba na tohle díváte, jestli teda tam by mělo cenu jako sázet? Já jsem přesvědčena, že ne. Dělala na to Greenpeace studii, vlastně, který prokázal, že ta takzvaná zlatá rýže, do které byly investované obrovské peníze, tak do teďka nic nepřinesla. A ty děti, aby mohly vlastně ten vitamin A z ní získávat, tak by museli jíst takové nemožné množství, že by vlastně to nebylo moc přínosné. Zatímco ta zelená listová zelenina, která by tam přirozeně mohla růst, by ji podpořili, jako je špenát a podobně, taky má ty beta-karoteny, z kterých se vytváří vitamin A. Je to bezpečnější cesta, než teda přímo vitamin A, to víme všichni. Že? Cestou karotenoidů nemůžete se předávkovat ani. Takže to je jeden takový ten argument a pro mě jako hlavní argument, že skutečně dneska aspoň na Zemi je dostatek potravin. Je špatná distribuce potravin. Jestli se chtějí být takovýto dobráci, ať pracují na tom, jak budou distribuovat ty potraviny, které máme, ale nemůžeme být za červeném kruhu a pořád zvyšovat produkci. Při zvyšování produkce spotřebováváme více dalších zdrojů, ať už jsou to ropné zdroje na pesticidy, na hnojiva a na dopravu vlastně těchto potravin. Jo, jediná cesta lokalizovat ty potraviny a těm lidem pro ně taky není, my je neosvobodíme a nepomůžeme jim tím, že budeme jim prodávat semena, které my učiníme závislými na některým velkovýrobci geneticky modifikovaných semen, americkém nejspíše, že jo, protože oni už to vlastní nejvíc, ale naopak, že jim předáme ty prostředky a naučíme je znovu, dáme jim tu možnost, aby si mohli pěstovat sami a byli sobě stační. Jo, takže jako já s tímhle nesouhlasím, s tím argumentem. Já jsem to jenom chtěla slyšet. Myslím, tam pan měl dotaz? Já bych měl trošku jiný dotaz, takový. Když jsme tady o tom, že tohle téma, který se tady dneska řeší, je jistě velice zajímavé. V Praze je více než 1 000 000 obyvatel a tady je 20 lidí, jestli vám to přijde hodně. A čím to? Máte pravdu. No, nebo jestli třeba máte zkušenost ze světa, jestli je jinde, je to jinak? Já mám dobré zkušenosti, jak teď jezdím celkem ty celodenní semináře, kde dělám, tak je obrovský zájem. Ale je fakt, že to je zaměřené na ty rodiče, děti nebo pracující s dětma, ty pedagogy, zdravotníky a tam jako mám celkem slušný zájem. Já mám pocit, že se to zlepšuje, jako, ale jsem taky optimista. Já mám jenom zkušenosti vždycky z těch setkání mezinárodních těch představitelů potravinových bank a vždycky jsem jako smutná, protože oni říkají, že mají v tom státě, kde žijí, obrovskou podporu, jak sdělovacích prostředků, tak vlády, tak politiků, takže daleko lépe se jim daří zkrátka ty potraviny podchytit dřív, než se zničí a rozdat je dál. U nás ta podpora je opravdu mizivá.
Já musím říct za Pražskou školu alternativ, že 20 lidí jako je takový průměrný výsledek návštěvnosti, ale že jsme mývali na některých až 50 lidí. My nemáme jenom ty pondělní debaty, ale snažíme se účastnit i jiných akcí, buď prostřednictvím jako nás osobně, nebo našich brožurek, našich sborníků, o který je velký zájem, protože ta platforma té Pražské školy je větší, je tam iniciativa pro ALT, Masarykova demokratická akademie, Alternativa z dola, další, které využívají naše právě naše brožury. A dneska jsem s hrůzou zjistila u nás kanceláři, že už se nám jich zbývá jenom hrozně málo, hlavně o tom družstevnictví a o té chudobě, ty rozebráme strašně rychle, budeme dělat další dotisky. A i prostřednictvím tohoto, že dámám, nabízíme i prostor v našem sborníku a doufám, že proběhne 20. dubna Demofest na Václavském náměstí, jakoby pokračující akce platformy Stop vládě, kde máme velmi úspěšný stánek, kde vaříme fairtradeový čaj a kávu. A moc dobrý. A zároveň tam máme stánek se všemi našimi tiskovinami a tam opravdu jako přijeli lidi z celé republiky, odboráři, takže jsme měli větší dosah a snažili jsme se i ty brožury takhle rozdávat a povídat se s nimi. My máme i další projekt, jmenuje se to Jde to i jinak. Je to projekt České koalice Social Watch, tam ty materiály jsou také na našem stolečku, kteří, ti lidé, co to organizují, tak dělají i, já nevím, myslím, České Budějovice, Brno, Ostrava, tam probíhají velmi jako velmi dobře navštěvaný seminář, třeba kolegyně dělala o participativním rozpočtu a byl dvakrát tolik větší zájem, než mohla uspokojit tu chvíli. Bude tam festival v květnu, který bude právě upozorňovat, já nevím, na klimatické záležitosti, tady máme taky brožurku, nebo právě na ty jakoby sociální problémy, participaci občanů, družstevnictví a tak dále. Takže nenechte se odradit dnešní návštěvností 20 lidí, protože pravidelní návštěvníci vědí, že bývá i lepší, třeba minulý týden byla lepší, tak nebudu si to brát osobně. O 9. No tak i tak, to už je. A ještě jednou upozorním, že zdraví tady potravinová banka jsou na našem stolečku k rozebrání. Když tak, co se týče organizace, poprosím všechny, aby se podepsali, aby jsme to měli opravdu zdokumentovaný na každého člověka. A pozvu na příští pondělí 18.3. je panel o léčivech, soukromý obchod a veřejný zájem, kde myslím, že budeme ještě víc nadávat na Spojené státy, na národní firmy, protože tam to je ještě možná ještě jako horší nebo strašlivější než ty potraviny, když nevím, jako teďka se nemůžu rozhodnout, co je horší v tu chvíli. Bude to moderovat Jiří Silný z Ekumenické akademie, přijde Michal Sojka, který nám často zavítává na naše akce z České lékařské komory, a pan Josef Mrázek ze Svazu pacientů. Bude se diskutovat právě o tom, jak dochází ke konfliktu mezi lékaři a prostě lobováním farmaceutických firm a dobrů pacientů. O tom také je spoustu věcí na internetu. Dokonce, myslím, teďka o tom bude probíhat i debata Na jednom světě ve středu nebo zítra. Tam bude nějaký film s debatou. Na konci měsíce 25.3. bude shrnující workshop, takže zvu všechny opět, že se můžeme účastnit debat ve skupinkách nad tématy výroba a distribuce potravin, kvalita potravin a plýtvání a potom tyhle ta léčiva. A na závěr bych chtěla říct k těm Spojeným státům ještě nějaká pozitiva, tak já si myslím, že čím oni jsou jako, čím odtamtud přicházejí ty nejhroznější věci, i když ono je těžké někdy říct, jestli to jsou Spojené státy, protože ty firmy jsou nadnárodní, že vlastně už jako to je spíš ta globální elita než jako Spojené státy, tak o to víc ty Spojené státy tam mají jako aktivismus a vědce, nebo aktivisty a akademiky a různý investigativní novináře, kteří jsou prostě nejdrsnější z nich a mají nejlepší výsledky. Takže když tam vzniká Monsanto, tak pak tam vznikají i jako hodně, hodně drsní aktivisti, kteří se nebojí přivázat se ke stromům a dělat různé jako hodně drsné protesty, nechávají se zatýkat proti různým věcem a
Tak to je, myslím, že velmi dobrý příklad, který tady můžeme následovat. A nebo ty zdroje informací, které máme, jsou právě o tom, co jsou na internetu k dispozici a z čeho vycházely i dámy. A hold, musíme v tom pokračovat dál. Tak já vám všem děkuju.